No pánové, bohužel tohle barva název modrá dneska končí, je to další díl, jaké číslo mi padne, tuhle barvu hrajeme, ta část je modrá, žlutá, pink, jako růžová, černá, jako black a právě zelená, jako green a dáme sem prostě modrou barvu, jsem prostě mocný, kašel, rýma a bleskvělkou dneska je sobota, prostě vydejte další videa, vysledujete, že vás to hra, i celkově tohle série baví a dáme sem modrou barvu za 3, 2, 1 teď. No pánové, získal jsem 23 level a 24 level nejde dát, prostě konec a prostě tahle barva název modrá dneska končí, je tu Barte, Ponte, ne Bonte, dáme skvělně, je tu Blue, celkově jsem dal 23 levelů a 24 nejde dát, je fakt těžký hardcore, dáme to reálně a dám se prostě pauzu do kašlu a tak diváci podobně. No pánové, taky tu bude právě smutná hudba, jsem zkoušel pomocí nápojdy, ale bohužel to nejde dát, i pomocí nápojdy, prostě tu bude smutná hudba, i právě můj najít text, prostě to je barva, název modrá, dneska končí, já nevím, co mám dělat, fakt, těžká barva, těžký level, právě se 4 je fakt těžký level, nevím, co mám dělat, prostě konec, a prostě tahle barva dneska končí právě sobotu a podešivě tu máme další díl téhle série. Jaké číslo mi padne, tuhle barvu dneska hrajeme, prostě konec a prostě tahle barva modrá končí právě dneska, jsem získal 20 levelů a bohužel 20 level nejde dát, je fakt těžký hardcore přátelé, fakt těžký hardcore. Prostě konec a prostě tahle barva dneska končí, název Blue, jako modrá barva, dáme to reálně táčám přes nějakých, jdeme tomu 3 minuty, krátké videjko, vate, a to je krátké videjko, to nevadí, i tak to videjko se právě vidíte až do konce z téhle série. Úterý jsou Vánoce reálně, úterý jsou Vánoce, takže úterý vyjde právě speciální video, právě úterý vyjde speciální video na Vánoce, takže se těšte na Vánoční speciál, právě úterý. Vidíte s námi, dneska je sobota, dneska právě dneska vydám nový kanál Tonk zakladatelů právě z téhle nové série, ne, to je stará série, prostě konec, dáme to reálně. Mám to na lajku, prostě tohle barva modrá, dneska končit aplikaci, já s tím listovat tuto hru, vynutil ukončení i právě další bolesti. Diváci, čekali jste něco lepšího, ne, bylo to něco horšího, prostě tohle barva, název Blue, dneska končí, dáme to reálně tohle. Prostě odstraníme právě tuhle barvu, dáme tohle reálně, to odstraníme, je tu Blue, chcete aplikaci instalovat, ano, dáme OK, tak to je Tonkizar, zakaný youtuber, dáme OK reálně, dáme OK, je to v pohodě reálně, je to v pohodě. A ještě tu máme právě 4 barvy, je tu žlutá, je tu právě černá, i právě green, i právě pink a bohužel ta barva dneska končí právě modrá, protože skončila je prostě odstraněná. A tak zatím čau čau, my se právě u dalších právě dílů z téhle série, jaký se padne, to barvu dneska hrajeme, prostě konec a prostě právě dneska barva modrá skončila, budu právě text, i právě tu byla nějaká hudba smutná a tak zatím, a čau čau, my se právě u dalšího z téhle série, když sledujete, že vás téhle hra i celkově téhle série baví, tak čau.